Krásné odpoledne, já vás moc zdravím. Druhý den, kdy nám nejde elektrika celý den. Je to martyrium, protože jak je člověk zvyklý na to, že všechno funguje, tak jsem si málem zapomněla všechny klíče a zabouchla jsem si, jak jsem se skoro nedostala domů, protože jsem vezla vnuka tady kousek za Svitavy za dcerou, protože ta už začala dojíždět do práce, do školy. A tak jsem si musela kafe koupit po cestě ledový, protože ani si neuvařím kávu. Jak je člověk zvyklý na to, že všechno funguje, tak je to takový nekomfortní. Nicméně, ale já jsem slíbila, že budu mít čas dneska ještě pro vás nahrát další video. Venku je teplo jak v pekle. Určitě by člověk bylo by lepší trávit to někde u bazénu, ale abych pravdu řekla, tak se mi moc nechce, protože já jsem tady zvyklá většinou na verandě se opalovat bez plavek. A jak si pak musím sešněrovávat ty plavky, tak mě to strašně vadí. A stejně chodím na slunko většinou až tak po druhé hodině, takže chtěl na bazéně aspoň bych mohla třeba plavat. No. Tak. To je jedno. Je teplo, tak je lepší teplo než zima. Pro mě to určitě, ale 33 a 34 stupňů je i na mě hodně. Protože člověk je mokrý, potí se, nebo je hodně. No tak je to tak, je to teplo, je krásně. Na Maltě bude taky tak, takže nemůžu si stěžovat, ale přes tu poledne jsem radši doma. Tak a já jsem se chtěla pověnovat ještě štětcům. Z toho důvodu, že když přijedou ženy na kurz ke mně, tak většinou si přivezou, teď se omlouvám všem, přivezou trošku takový kopita štětce. Neví, jak na to, jaký si koupit. Já už jsem o tom mluvila ve více videích, ale určitě je fajn si to znova připomenout, na co se, jaký štětce používají a jaké byste měli mít, pokud chcete jednoduše a v rychlosti si udělat stínování očí. Já si ještě donesu zrcadlo, abych vám ukázala, protože se tady vidím jenom ve videu, ale když potom vám budu ukázat jednotlivý štětce, abych si to ještě tak mohla ukázat vám, jak to funguje, což vy víte při mých videích nicméně, ale u každého štětce to bude fajn, že vám to ukážu. Já používám asi 4 druhy štětců. Myslím tím 4 od 4 firem. Když jsem malovala kdysi, už před 20, 25 lety a nebylo tady k dispozici skoro nic, tak jsem většinou měla štětce od firmy MAC. Ještě tady některý 100% mám, který nepoužívám už tak často. Ne, že by byly špatný, ale prostě tím, že jsem během těch let nakoupila jiný štětce, tak tyhle ty tady mám tak jako k dispozici vždycky, když máme tady třeba kurz, nebo, ale jsou taky výborní. To jsou tyhle štětce. Jsou tyhle štětce. Nejdůležitější štětec z těch všech je blendovací tady ten. Jsou to ještě asi podle mě štětce, které byly dělané ne syntetický, ty bílé, ale byly z přírodních štětin, což teď si myslím, že už moc není. Jeden z těch úplně nejdůležitějších a blendovacích štětců z MACu byl tady ta 217. Tenhle ten, který je delší a měkčí. Budeme se teď bavit o štětcích speciálně určených na oči. Protože na tu pleť to jako je to důležitý, ale není až tak. Tím se dá se dělat beauty blenderem nebo štětcema, který pak si ukážeme, ale na ty oči je to velmi důležitý z toho důvodu, že potřebujete s něma umět si vykonturovat a vyblendovat, tak jak já říkám, dejme tomu tmavý nebo světlej stín, nebo přímo kolem řas. Já se ještě dívám, já jsem si měl ještě i brejle, protože to je tak malý brejle a
ještě jen a stíny, abych vám to ještě tak mohla ukázat. Ta práce s těma štětcema, které jsou trošku dražší a jsou kvalitnější, tak je velmi jednoduchá a daleko líp s tím uděláte to konturování nebo to vykreslení těch očí. Bohužel je to tak, když si koupíte prostě nějaký no-name štětce, který, dejme tomu, můžou být dobrý, ale já vám tady ukazuju ty, s kterýma mám tu nejlepší zkušenost a o kterých vím, že prostě vám to pak nedá takovou práci a neuděláte tolik chyb, jo? Jde o to, že s těma štětcema, pokud si koupíte pár kvalitních a dejme tomu trošku dražších, tak ten stín a to oko s tím vykreslíte daleko rychlejc a lépe. To znamená, teď jsme u meku, takže nejdůležitější mekácký štětec, který kdy jsem já měla a používala neustále, byla 217, už jsem ukazovala tenhle, a potom 224, to je tenhle. To je, musím zaostřit, to je tenhle. Ta 224 byla většinou právě určená na to blendování. To znamená, že to je takový to, co my děláme při převislých víčkách. Tady tohleto, co potřebujeme jemně stmavit nebo prostě skovat. Takže já udělám takhle, abyste viděli. Jo? Takže tohleto je blendovací měkký dlouhý štětec, kterým krásně, takhle, pěkně, neustále blendujete tam a zpátky, tam a zpátky, tam a zpátky. To je jeden z nejdůležitějších štětců, který potřebujete mít na to, když už máte jemně spadlý víčko a to víčko, nebo nemusíte mít spadlý, chcete si to takhle prostě udělat stíny nad to, nedělat si jenom na pohyblivý víčko, chcete si s tím vyhrát. Tak tenhle ten štětec, vždycky ten blendovací, je nejdůležitější. To je MAC 224. A pak je ta 217, kterou jsem leta používala, potom tady do toho, když jsem dělala ten jemně tmavší stín. To znamená, že tady u té kazety, já pořád mám, dneska jsem dělala taky si tady ten, takže vlastně tohle je ta 217, kterou děláte jak kdyby takový to pomyslný C-čko. Tak, to jsou ty potom mít už speciální na to, abyste si tady třeba udělali tmavší ještě stín kolem řas, tak na to je určený štětec, možná už je nemají, já nevím, tohle jsou už štětce, který já mám opravdu 15 let. Vidíte, že pořád, pokud se čistí a umývají s šamponem třeba na vlasy nebo nějakým speciálním mýdlem, který je na to určený, tak vám ty štětce vydrží do smrti. Tohle je takovýhle štětec, který se dá použít právě kolem těch řas, a to je 211. Pak tu mám ještě vlastně jeden, takhle, takovej ten skosaný štětec, takhle, který můžete použít taky na tmavý stín, kde vlastně díky tomu jedete přímo u řas, nebo na tekutý oční linky, nebo i na stíny, kdy si naberete ten nejtmavší stín a děláte si tady vlastně tu pomyslnou linku, nebo já furt říkám pomyslnou, ona je to linka, ale stína má, nebo něco takového. Dá se to použít, tohle to je 200S, dá se to použít i potom na vykreslování takhle obočí. Mám ještě od Meku štětec, který byl na linku, který jsem používala leta na linku kolem oka gelovou, to je tady ten, ale ten už bohužel asi, dívám se, to je taky Mac, bych nezapomněla ještě, to je Mac, ale 210. Pak se dostávám k dermakolu štětců, což jsou ty od té Petry Lavliher, mám tady vlastně tři sady, které jsem kupovala hlavně pro ženy, když přijedou na make-up, ale ne z toho důvodu, že bych jim nechtěla půjčit ty moje, ale já je nemám, protože většinou, když dělám ten kurz tady,
tak opravdu asi pro 3 ženy, protože víc toho nestihnem, aby měla každá stejný ten štětec, aby nemohli říct, že jedné to jde líp s těma, tak aby se nehádali, nebo aby neměli pocit, že mohly ženy pak fungovat jinak nebo líp. Nejsou špatní, ale jsou takový jako trošku, jak bych to řekl, jako to je vlastně ten největší D81. D81, což je ten blendovací. V pohodě se s ním dá blendovat, ale je na mě třeba, kdo má malý prostor, což malý prostor na tom víčku, tak špatně se s tím podle mě funguje, protože je to moc veliký. Jo, a takový trošku jako víc placatý. Petra má velký prostor vlastně tady celého toho víčka, takže jako teoreticky takhle nemůžu říct, že jsou špatný. Já vám, když bych se měla vybrat, tak se dostaneme k těm japonským, které za mě jsou nejlepší, protože jsou měkký a jsou z přírodní kozích nějakých štětinek. Takže tady tohleto zase na tenhleten jako blendovací, kterým uděláte v zásadě ten základní stín. Pak je vlastně ten druhý, to je D62, ten už je kratší a trošku jako kdyby pevnější a tím vlastně děláte zase tady ten, jak kdyby, když to dáváte nad tu kost a děláte si ten tmavší stín, jo, tímhle stín. Pak tady má ta Petra tenhle placatej, to je D74, takhle, tady ten. Kam dávat. Já jsem tady v koupelně, protože tady mám okno, který svítí s přirozeným světlem, protože nemůžu zapnout ty světla protože nejde elektrika, jak se omlouvám. Pak má tady ten bílej, to je D83, to je vlastně takový ten kulatý špičatý, kterým ona dělá spodní stíny, vybarvuje třeba ten spodní stín, já to tady přeženu, dám tam tady tenhle ten jemně oranžový a vlastně tím jedete kousek dál. Takhle tady a vykreslíte nebo můžete i zase zde. Jo, jsou to štětce, které jsou, ta sada taky je za pár korun, se za 500. Kdo je zručný, udělá to s těma štětcama úplně v pohodě. A který má v té sadě, myslím, štětec ještě na korektor. To je, nebo jsem ho kupovala zvlášť, to je D62, ten je dobrý, ale já bych ho potřebovala trošičku měkčí. Je takový malinko víc tvrdý. To znamená, že když tak se mě to jako špatně rozpracovává. Já bych ho potřebovala maličko měkčí, ten štětec, třeba já konkrétně. To máme dvěma kola. Dostáváme se k těm, co mám já, který mám prostě už asi 2 roky. Postupně jsem dokupovala vždycky k těm stupcům a tam je jeden nejhlavnější základní, kterým já právě dělám všechno tady to blendování, kdy začínám. Tak, mám 2. Takový ty nejdůležitější pro začátek. Tak, takže tohle je 33 a to je nový štětec, který podle mě neměli. Ten mám teď asi rok nebo půl roku. To je takový placatý větší štětec, kterým já nabírám právě ten základní stín. A to udělám na tom druhém boku. Ten základní nějaký světlej, když s ním začínám. Tady ten. Tak. On je multifunkční, ale já jsem si s ním naučila dělat tady to. ten stín do pusy. Tak, tohle je vlastně štětec, kterým já udělám vlastně takovou tu velkou plochu. Je veliký, to znamená, kdo má malinký oko nebo malou, tady tu malou část, tak určitě to nebude dělat takovýmhle velkým. Je tam víc, jsou tam i malý štětce na tohleto. Tenhle právě na to, když chcete udělat si třeba základní, tady menší část těch stínů,
tak tohle je potom 28. Takhle, když ho vezmu vedle tohodle, tak vidíte, jaký je to rozdíl. Jo, tenhle ten je takhle veliký a tenhle ten je prostě o třetinu menší. Takže kdo má malý očičko, může si to tady, ten základní třeba světlý, udělat tady tou 28. Tak já si to dám sem, jak tady nemám. Tak, základní blendovací, který je a který je pro mě úplně úžasný, tak jsou zase dva. Jsou ten jeden, ten mám novej, ten myslím, že přidali taky teď se mi sem jistá. Nicméně, tenhle nejširší, nejdelší a nejměkčí je 27. To je ten, s kterým já vždycky začínám a dělám tady to blendování. Je úžasně měkký. Vy nemusíte vůbec tlačit a krásně s ním vlastně blendujete nad tou pomyslnou nebo nad tím, kde máte tu spadlívíčko nebo kde máte tu kost. Takhle. Tohle je pro mě úplně úžasný štětec. Ten mám asi tady, mám ho tady třikrát, protože pořád ho používám. Tohle je 15, která je trošičku jako kdyby pevnější a malinko kratší. Když to zase vezmu takhle, tak tenhle ten je ta 27 a tohle to je ta 15. Dá se použít stejně jako ta 27. Když zase tady ho použiju, ten béžovej, klidně tak, je maličko pevnější. Malinko. Tak. Po 27. většinou šahám na štětec, který je kratší, maličko pevnější. To je 0,1, to je tady ten. 0,1. S kterým nabírám většinou ten tmavší stín. A jdu jak kdyby jemně nad tady tu kost. Takže tady třeba v tomhle konkrétním případě, ať to vidíte, naberu tady tu skořicovou, vždycky je to dobrý oklepat, a jedu tady nad tu kost. Tenhle štětec už je tuší, kratší, takže vám daleko líp definuje, když půjdu blíž, definuje tam, kde vlastně děláte ten stín. Je trošku zmalovaná dneska ještě víc, to nevadí, takže takhle tohle je 0,1. Jestli je k tomu přesně určený, teď já to tak pocitově dělám, našla bych to, ale ono je to takový nikdy dost multifunkční, takže, ale prostě oproti 27 je 0,1 prostě pevnej štětec, kterým vidíte, že uděláte, jak kdyby už to tmavší ohraničený. Když si vezmete znova tu 27, vezmete si znova ten světlejší stín, tak to stín tady takhle zase zablendujete a nestane se vám, že by tam zůstala právě taková ta tmavá lajna. Vidíte, že krásně se to propojí. To byla 0,1. Kdo má vyloženě, jako kdyby hodně spadlý víčko, že mu to tady opravdu tak převisuje a nechtěl by si jako kdyby s tím hrát s těma štětcema, s tou 0,1, tak existuje štětec, který se jmenuje 32. Ten je takhle jemně zkosaný. A ten je speciálně určený právě pro spadlý víčko. To znamená, vy si vezmete ten tmavší stín, já tady půjdu zase klidně tady těma dvouma, a vlastně se tou hranou dostanete tam, jak byste, kdybyste měli dělat to tak spadlý víčko, a vy potřebujete vlastně se dostat tím štětcem tady do toho okraje. To znamená, vy si tou špičkou tady vlastně uděláte hned ten tmavší stín. Tady to zapíchnete a takhle vám to krásně udělá to věčko a veme vám to sebou i kousek tady toho, jako kdyby spadlýho víčka, když to přeženu. Jo, tak tenhle ten, když by někdo měl opravdu hodně spadlý víčko a nechtěl se tady cicmat s těma třema, říct tady tenhle ten 32, která je vyloženě určená na spadlý víčko.
Potom je další, jsou další dva, 13 a 14. To jsou takový malý. Jeden je trošku delší a jeden je trošku 14. Je tady ten je maličko delší. Je stejně úzký, ale je delší a 13 je kratší. Ty jsou taky určený právě na to spadlý víčko. Tím, že vlastně se dostanete jenom tady do toho C-čka a nestane se vám, že byste si tím tam jako víc ještě, jak bych to řekla, brali větší, kdo má třeba malinký oči. Jo? Takže vy vlastně tady se tímhle tím dostanete opravdu jenom zase tady do toho, do tady těch prostor, takhle, kdy uděláte s tím vlastně jenom takhle takový tenší, nebo když chcete zde zase pod tou kostí, tak tím krásně vykreslíte a rozblendujete zase nějaký stín. Jako to už, tohle už jsou varianty, které podle mě úplně nepotřebujete. To je takový už jenom, když já potřebuji fakt dodat takovou nějakou poslední, jak kdyby, tečku. Tak, pak jsou důležitý ještě dva, který, když si chcete dělat linku kolem očí a chcete si to udělat tuškou a pak vezmete tady tu 26 a vlastně si to rozmažete. Dělala jsem to vlastně minule v tom videu, když jsem dělala ty kouřové oči, kdy potřebujete trošku špičatej a pevnější štětec, kterým vlastně rozmažete tu linku, kterou jste si udělali tuškou, aby tam nebyla pevná linka. Ten štěteček musí být jemně pevný. Tohle je menší, to je 0,3. Ten je ještě užší, takže třeba tady na ty partie, nebo kdo má zase menší prostor, tak je tohleto 0,3, který je uzonkej. A pak je ještě jeden takový speciální, který je 12. To je takovejhle, takový kulatý. Tak, zazvonil telefon. Takže toto je 12. To je takový hodně kulatý, takový hezký, ale je takový tvrdý. A tím, ten je vyloženě určený na jako smoky eyes, to znamená na kouřový líčení, kdy, když uděláte, to jsem dělala včera, když si uděláte tuškou dovnitř a okolo, tak tímhle s tím to krásně rozblendujete. Takže já si vezmu zase tu tušku, co jsem používala včera na ty smoky eyes, nebo na ty kouřovky a udělám si do té vodní linky, vlastně tou tuškou a tady kolem těch řas. Tak. Vezmu tenhle štětec, ale možná to už úplně nepůjde, protože tam už nějaký stíny mám a krásně se to tím vlastně rozpracuje. To znamená dole i nahoře si rozpracujete tu linku nebo cokoliv si tady uděláte většinou tuškou. Takže krásně takhle se vám to rozpracuje. Ten štětec je takovej jako kulatý a pevný, je určený vyloženě na kouřový líčení. Pak je ještě jeden ten speciální, který já používám velmi ráda a strašně často. Je ještě tady tenhle ten úplně malinký, uzoučky a malinký, to je 29. Kterým buď můžete, když někdo se bojí a nechce si to dělat vlastně hned tou tuškou, tak můžete si tady vlastně vzít ten štěteček a tím štětečkem vlastně tady takhle ťupkat a dostat se do celého toho okraje těch řas, mezi řasy, natlačit ten stín nebo tušku, cokoliv, nebo si s tím udělat jemně linku, která těma dlouhotrvajícími tuškama vydrží, pak si vezmete stín, stínem si to ještě zafixujete a máte jistotu, že vám to drží vlastně ta linka celý den. A ta linka, která je udělaná tuškou a pak je ještě znova natlačený do toho ten stín, tak většinou to krásně drží.
Takže to je tady tenhle speciální 29, který je pro mě hodně důležitý, protože zatlačovat stíny a tušku většinou dělám, když i někoho maluju, tak každý většinou potřebuje tady zatlačit ten stín a dotlačit to takhle hezky úplně až k rasám. Takže to je tady ten. Takže já mám tady od nich tyhle ty velký. Tohle to je jeden z nejdražších, ještě mají myslím jeden teďka novej, tam je, ten bych řekla, že je úplně nejdražší, takovejhle velikánský 22. Když ho přirovnám takhle k tomu, tak ten je speciálně určený na pudr. Tenhle ten 19, ten je velmi fajn, protože ten používám většinou, když právě potřebuju dostat pudr třeba tady kolem, takhle, kolem těch nosoretních rých, nebo to chci oprášit, nebo může se použít klidně i na bronzer nebo na tvářenku. Ono je to fakt hrozně multifunkční. Pak je 24, to je takový kulatý a trošku pevnější, kterým by se teoreticky mohl udělat zase takhle tady bronzer. To je takovej jemně skosený, který je buď na tvářenku, nebo s ním můžete zase udělat podle mě bronzer. Je to takový menší a tenhle ten je 18. To je takový podobný, akorát, že on je trošičku menší. Mám ho trošku takový menší, tím dělám hodně, když dělám krémový tvářenky, tak si to tím vlastně tady s tím štětcem dělám. Tak to by byly ty japonský. To je ta Huda Beauty ze včerejška, který jsem koupila speciálně na ty krémový a na ten krémový tady, protože jsem neměla pevný, abych mohla udělat tady vlastně konturování toho nosu, ten teda za mě včera a dneska jsem jenom použila, ale je výborný. Pak tady mám právě štětce, které jsou velmi, velmi výborné. Já myslím si, že jsou multifunkční, může prostě používat kdokoliv. Nevím, nemám ty na ty oči, to nevím, ale tohle to jsou štětce vlastně Real Technics, které jsou za pár korun a jsou výborné. Které používám speciálně na pudrovou korekci, ale speciálně, když používám třeba tu paletu od Scotta Barnese, to je 65 Scott Barnes, to je takovejhle placatý zvláštní štětec, který je na jedné straně by měl být měkčí a na té druhé straně vlastně by měl dělat de facto sám o sobě takovej to C-čko, když si konturujete v obličej. Takže ten používám, když dělám pudrovou korekci a pak od něj mám jeden speciální štětec, to je tady ten 61, to je takovej ten vějířek, kterým by se dalo dělat nádherně tady taky, tady tohleto prokreslování tady toho oblouku. Tak já doufám, že trošku to bylo pro vás srozumitelné a můžete se podívat, když se zaregistrujete na to, jako myslím tím, když se tam přihlásíte, tak automaticky oni tam mají dost slevy, to znamená, že třeba mají tu sadu o polovinu levnější, nebo každý ten štěteček mají levnější třeba, jo, 20, ale vydrží vám to fakt celý život, když se o to budete starat a hlavně se s tím, ta práce je s tím daleko jednodušší a i ten stín bude vypadat na těch očích určitě líp, než s nějakým no-name, který buď neznáte, nebo bude tvrdý, nebo bude ze syntetické štětiny, bude to moc odskakovat ty stíny, a bude vám to prášit zbytečně ty stíny, takže kdo by to myslel s tím make-upem vážně a chtěl si ušetřit tu práci, tak tyhle ty jsou opravdu výborný a určitě s nima nešlápnete vedle, protože MAC je určitě dražší. Každý ten štětec od MACu je teď 100% dražší. Myslím si, že některý, třeba ta 217, podle mě vyjde teď už jako na nějakých 700-800 korun, jo? Jeden ten štětec, takže nevím to jistě, abych nekecala, ale myslím si, že jsou určitě dražší. Tak jo, mějte se moc hezky. Mám tady udělané ty karbonátky ze včerejška a přemýšlím, co k tomu. Mám tady okurky, takže bych mohla dělat okurkový salát, ale mám strašnou chuť na hradeckou pomazánku. Jestli to někdo znáte, tak je to tvaroh. Trochu majolky nakrájený, šunkový salám, kyselý okurek a cibulka. Samozřejmě ideálně by bylo na chleba nebo na rohlík, ale já bych si to dala k těm karbenátkům asi. Takže jdu
tady do našeho konzumu koupit, podívat se, jestli mají tvaroh. A udělám si trošku hradecké pomazánky a dám si k tomu ty karbošky, protože už mám hlad. A elektriku nám pustí teda asi až včera v 5, tak snad třeba dneska taky. A udělám si pak čaj. Tak se mějte moc hezky, děkuji za sledování. Kdybyste potřebovali cokoliv ohledně těch štěců, napište mi ještě. A já se budu těšit zase s vámi na příště. Tak jo, mějte se moc hezky.